Patriku, je hodně mrzí tahle porážka se Zlínem, už jenom z toho, že třeba v zápase jste nevedli a furt jste museli dotahovat. Tak jak mrzí tahle porážka, mrzí jako každá jiná. Samozřejmě, že když už jsme měli ten stav vyrovnaný, tak jsme doufali, že to otočíme. Měli jsme nějaký šance, ale a ten gol nám tam prostě nepadl. No, my ty šance nedokážeme využít. No. A pak dostaneme gol před koncem a to už je těžký, těžko se tam nějak s tím, co s tím dělá a padáme dolů psychicky. Trenér Marek Zadina řekl po zápase, že ten následek utkání nebyl optimální, že ta první 15-minutovka, že jste nestíhali bruslařsky. Co si o to myslíš? Proč to podle tebe nešlo? Mohlo to být třeba příčinou i brzkým začátkem zápasu? Ne, myslím brzkým začátkem, ale tak Zlín měl to samý. My se nemůžeme mluvit na něco, že brzo začíná zápas. Ale trenér měl pravdu, my jsme nebyli aktivní pohybem a taky jsme se to těkli posledně v kabině, takže jsme to museli změnit a druhá třetina už byla lepší, si myslím. Druhá třetina byla lepší, třetí byla vyrovnaná. Proč se nepodařilo vyrovnat? I ty jsi byl při té powerplay, takže tam Zlín to opravdu sehrál asi v půl minuty v rohu. Čím to šlo? Nevím, tak powerplay už je, nevím, všech pět hráčů Zlína se soustředí na obranu. Je to těžký, tam už nechci říkat, že to je o náhodě, ale nějaký odražený puk, líp postavený hráč, tam už těžko se říká proč. Tam už je to podle mě o štěstí, když tam spadne a nespadne. Ten tvůj ice time roste každým zápasem, máš aspoň z tohohle radost, že prostě ses naplno zabudoval do sestavy A týmu, hraješ i přesilovky, oslabení, že prostě ta tvoje role stoupá. Je super, z toho mám super pocit. Jsem rád, že mi trenéři dávají radost, že jsem asi o tom přesvědčil výkonem nebo něčím, ale musím s tím ice time, roste mi ice time, takže musím prostě dávat góly. Nedá se nic dělat, prostě musím ty šance vypracovat a využít. No to jde i ruku rukou se zodpovědností, která na tebe roste a určitě ji přijímáš. Tak zodpovědností, je to s tím ice timem, no, jsem víc času na ledě, takže bych, no, tady mám nějakou odpovědnost za ten výkon týmový a když jsem tam já, tak prostě to musím chytnout za pačesy, využít to a pomoct tomu týmu těma gólama. Poslední věc, středa, pátek, neděle, hrálo se další zápas hnedka v úterý, jak jsme na tom se silami? No, tak se silami, no, tak je to těžký, nebo těžký, je to velká porce zápasu za sebou, předtím bylo víc času na odpočinek, ale to nějak jako, že nesnižuje nějaký fyzický síly, nebo my prostě si musíme, to je takový los a my prostě se na to musíme připravit, to jestli nějaký fyzický fond máme nebo nemáme, to prostě musíme mít s letním připravy a to je na nás, aby jsme se s tímhle poprali a zvládli to.